Čau lidi, zdraví vás Diego.cz. U dnešního videa Hero of Generals. Co bych vám o této hře řekl? No, pár informací by tu bylo. Za prvé, je to přesná kopie Battlefieldu 1942, Battlefieldu 2 a Battlefieldu 3. Je to jednoduchý. Princip je úplně normální. Když si zapnete General, tak se vám načte mapa Evropy. Západní. Ale někdy tato mapa trvá, než se načte. Protože, a jelikož je tu hodně bitev, kde hrajou různí hráči po celém našem skvělém kontinentu a možná celém světě. Má prostě i nějaký ty strategické výhody, něco jako Command Conquer Generals a různý hry, který se dají hrát podobným stylem. Nebo Hearts of Iron, to je ono. Hearts of Iron 3. Úplně stejný princip taktizování, vysílání, posílání jednotek do bitev a o bitvy o města a různý továrny a vesnice. Plus nějaký strategický místa. Jak vidíme třeba zde, když se chci připojit do této bitvy, zapneme hráči, tak vidíme, že se sem už nevejdu. Takže zúčastnit se těchto bitev je taky trošku poměrně složitější, no ale dá se to. Jelikož a poněvadž vám to asi dneska neukážu, protože ono taky, jelikož je to beta, tak chvilinku trvá, než se napojím na nějakou tu bitvu. Když myslím chvilinku, je to takových 10 minut. Jo, hej, takže kašlu na kampaň a zapneme si normální standardní multiplayer bitvy. A jelikož jste si už možná všimli, takže jsem trošku ve hře postoupil. Za 1,5 dne. Hraní, jo. A tahle hra má hodně do sebe. Můžete tu mít dokonce i... Vám to ukážu. Můžete tu mít dokonce i vozidla. Sice nevím, jak se přivolávají ve hře, ale... Dobrý. Ale mám takový pocit, že... To nepůjde. To je jedno. Zbraně. Do bitvy si můžete tahat dvě až tři zbraně. Z toho vám to dovolí jenom jednu, protože ukážu vám levelovací systém, který je tak trochu hodně promyšlený. I když zatím jenom je to beta, tak tu moc věcí není. Ale jako myšlenka je to dobrá věc. Za prvý. Podle toho, jaký level dosahujete, vás taky platěj. To znamená, že jelikož jsem už level 3, tak mi platí za jednu bitvu 1450 credits, ale pozor. Není to tak, že se připojíte do bitvy a po 10 minutách se odpojíte, ne, ne, ne. Musíte tam trávit aspoň půlku bitvy. Jo? Prostě, když se odpojíte omylem nebo vám to vypadne, prostě se vám to nezapočtne. Jo, je to na hovno, ale má to i svoje výhody. Tak, během těchto levelovacích systémů, nebo stromů, vám od prvního levelu nic nečeká. Druhý level vám dá možnost řídit vozidlo a koupit si. Třetí, můžete se stát tankistou, to taky stojí nějaký peníze. Čtvrtá, můžete se stát stíhacím pilotem. Ano, ve hře je možnost lítání, což je dobrá věc i špatná, protože můžete tam počkat na letišti, skočit do vysadkářkovýho letadla a někde vás vyhodit. Dobrý. Toto se spíš ale využívá těch strategických bitvách, to je jedno. Pátý level nic, výplata, šestý nic, sedmička, výsadkáři. Ano, o tom jsem teďka mluvil, že jste stanete výsadkáři, můžete se skakovat z letadla někde nad nepřátelskou oblastí. Výhoda i nevýhoda. Máte už lepší plat, jo, a nějaký zbraně. Výhodnější, no, prostě to víc unesete a tak. Osmička, zase nic, jenom větší plat. Devítka, stanete se pluskovníkem. Mezi armádními útvary se můžete přepínat výběrem přístupního útvaru, prohlédnout kritérií, jo. Charakters, Průzkumník, máte u sebe lehký zbraně.
A nebo převážně můžete mít i z odstřelovačky. Prostě počítejte s tím, že budete chodit sám. 10. level, kredity, 11. kredity. 12. Stanete se velitelem svý jednotky. Už je dobrá, asi přestaneme řečnit a vrátíme se do boje. Takže náhodnou misi. Tady je to trošku, ale jsme nemuseli čekat. Dělám tohle. Jo. Už tady lítá nepřátelská stíhačka se. Vypnout. Bečko, nedáme nikomu. Si jo. Si děláte srandu, že neudržíte ani... Ale další nácek. Chci je to hodit zase tam, sraštu. Proč? Mě to hází dozadu, to jsem nikdy nechápou těch her. Tě jako co? Skoro nevýhodňuji. Chci je bránit, ne základ. Tuj. Good. Sarža! Jo! Sarža! Jdu to pozastřelit! Vás tam za mě nemůžu otačit. A pohni... Tam nemůžu, tam nemůžu jít na ten čarek. Oh my god! Něco mi upadlo. Hele, Bčko. Nepřátelský kong? Shit. Oh. Bčku. Good. Nastupte ne někdo do toho tanku. Fuck you. Panzerfaust, přineste mi Panzerfaust. Už se těším, že? Fuck, co to bylo? Že by použil třištivou munici. Parchantům se nepodaří něco takového, jako je tohle. Ale jakož asi prohrám, tak... nic moc, no. Sedmkrát jsem zdechl a dvakrát jsem zabil. Úplně přínosný pro tým. Bože. Asi bych se měl víc soustředit a navíc tahle bitva je nějaká divná. Myslím, že ho tě nezažil, aby se někdo pustil. Nácek, nácek. Stejně mě to hodí sem, proč ne? Hlavně jestli tu je Panzerfaust není. Proč tu není Panzerklacek? To je jedno. Před! Soudozy! Co to kecám? Co mám jít?
Co to je? To byl meder. Konečně. Jdem. Otoč to. Někam. Sniper. Sniper. Kajzer, sniper. Teda, to už mi jeep nedovolil, někdo mi ho rozbil. Scheiße. Asi si vytvořím postavu u Němců, protože Němců. Har, har, har. Teď bych mohl vlastně MP40 místo téhle. Tete. Já nevím. Ale jdu zabíjet, už mě to nebaví. To je německý tank. A tam jsou německý chlapec. Dost. Je. Takže na důvod čorkový tank, že je prázdný. Nevím, než tam bude nějaký Němec. Ho, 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 ho.